Jo, vítejte v mém kribu, jo? Hele, jako jo, minule jsme se jako utrhli docela z řetězu, ale teďka už plánuju aspoň jako udělat první misi, jo? Můžeme se tady mrknout do baru, protože potřebujeme jednu důležitou věc, která se tam nachází. A to není nic jiného než Tago. Přívod? Já myslím, že tady má být, ne? To vám jakože vzít od něj? Tak jako počkej, tak se můžeme rovnou zahrát, ne? Jdeme tam ten 1000, co by na to? Tak jdem na to. Kam to tohle vypadá jako fakt jak nějaká mobilní minihra, ty vole. Kam to míří? Kam to míří? Co to je, ty vole? Udělal jsem něco? Ne. Jsem úplně posral třeba. Teďka jede on. Teďka jede frajer, ty vole, based týpek s brejlema. No jako to měl úplně free a on to posral. To je žabař. Já jsem úplně v tom stole. A on ju tam dal! OK, tady ta je vyloženě free. Tady ta je vyloženě free. Co? Jo, no, jo. A, yes, výbor. No, jistě. Picked wrong color. Počkej, co? Co? Já mám plnou barvu, on má pruhy. Ne, počkej, já mám pruhy, on má solidní. Kámo, teďka sleduj, jak to udělám jako šéf. A ne! Díky, bracho, díky. Tak, teďka mám vyloženě, teďka mám jeden free díky němu, ten je tak hodný. Tak, ten je tak hodnej normálně. Šup. A je tam. Ještě hraju samozřejmě jednou, protože jsem frajer největšího kalibru. A to půjde, to se tam trefí. Ne, jo. Tak počkej, ne, co? Já jsem se trefil solidním. O ne, já jsem se trefil pruhem. Jo, já jsem se trefil pruhem. Jo. No tak, prosím, to tam musí padnout. Co? Jak to tam ne... Ne, prosím, ne, kamo, to tam nebylo, to tam nebylo, vole, že kam tam byla černá díra, co to vycucala. Tak, teďka mezi dvě. Proč to je tak pomalu? Proč tam dal tak slabou ránu? Co? To je debil. Jedna druhá, kámo, jedna druhá, takhle se to dělá, ty vole. Jsem opravdu mistr biliardu a co jako? No a co mám jako teďka dělat, mi řekni, ty vole. A, nevermind, vyšlo to. No to má, okej, okay, to má jednu zaručenou. Ty vole, ne, on má i druhou zaručenou. To je absolutní genius, jak to udělal. Vyložně dvě má, vyložně free. Tak jo, no, prosím ne. Prosím, já tě žadoním, kámo, on má úplně... Yes, dobrý, hraju já, yes, výhra je tady, yes, nepadej tam, tak počkej, hop, takhle do strany, on tam vejde, já jsem absolutní mistr týhle videohry, dva litry v kapse, ty absolutní loser. No, projel si všechno a nejen to, teďka mám i Tago, takže tě můžu zbít, ty absolutní amatére, ty vole. Prohrál si svůj život a jeden litr. On řekl tu hlášku. Dneska můžeme přesprejovat. Tak, dobrý, starý dobrý sprejování. Ty vole, jeden ze sta? Mám to udělat? Kámo, mám to udělat? Já se nejsem jistý. Mám to dělat? OK, můžu někoho najmout? Můžu si někoho najmout. OK, mám dva. A můžeme společně zbít štětky. On má prsty. You picked the wrong house, fool! Hey, Big Smoke, it's me, Carl. Chill. CJ. Oh my dog, what's up? The streets is cold, dog. Like it says in the book, we are blessed and cursed. What fucking book? Nice car, Smoke. You know me. Yo. It's not cut. Keep the value. to... Keep it real. Jak tam nastoupil ten gang member, cože? I can't believe she gone, man. That's another funeral you ran away from, fool. Just like Brian's. Hey, she was my mama too. Not for the past 5 years she wasn't, nigga. Carl, tell him. Carl, don't tell me shit, as long bitch. As he... Fuck you, sweet. Oh, shit. Asshole. Here we go again. No, she's real fucked up.
Everybody blasts on fools first, then ask questions second. Mám s sebou gang, jsme v pohodě. Ballers, drive by, incoming. We gotta get back to the hood, man. It's too crazy around here. No jistě, hnedka druhá mise v GTAčku, tyho za Černocha, a krademe znova kolo. Výborně. OK, to bychom měli. Dobrý, teďka nás naháněj Benga, ty vole. Příjemná změna. jaký na té kapotě? On z ní nespadne ten loot, dokud nespadne na zem, ale... Ty vole, mé kolo! O, ty vole! Kurva, běž! Retry from last checkpoint. Kámo, počkej, oni jsou tady checkpointy v misi? Dobrý, no, tak jako to je hezky, že tady je checkpoint, ale checkpointy na začátku mise. Kámo, teďka jsou i checkpointy v těch misích, protože tady to teďka hrajou úplný idioti, úplný mléčný bojové, který potřebují prostě checkpointy ve svých misích. Jo, tady to je pro zoomery v skutku. Dobrý držení, svíte. Ty vole, další benga, ty vole, všude jsou benga. Kurva, ty benga, ale. Keep up, checkpoint. Jo, máme checkpoint, skvělý. Jsem zoomer, který je neschopný udělat jednu misi, ty vole, bez úmrtí. Potřebuji ten checkpoint, jo, dej mi ho. To prdele, to nebyl moc stunt teda. Větší BMX hopy a tak podobně. Jo, viděl jsi to. Oh shit. Máme vlastní barák, výborně. Getting started. Oh jo. Jo, přesně tady ten sound effect jsem potřeboval. Jo jo. Ta garáž je teďka aspoň trošku detailovaná, takže výborně. Vždycky jsem si přál zbít štětku lopatou. Man, what you want? Seeing my home. So with you? Man, some pizza place keeps paying no wrong hit up, man. Shit is beautiful. Teach the owner a lesson. What is that? What the fuck is that? Let's go, bitch. Big Smoke je jako super charakter, ale Ryder, to je ten real shit. OK, cože, hairstyle? Dobře, jako vezmeme si nějaký účes, proč ne? A jdeme na klasický rockstar haircuty. Oh, teď to má dokonce i ikonky. A co tady třeba, tady to? Oh yeah! Je mi jedno, co říkají ostatní, tohle je nejlepší hairstyle na CJ. Teď vypadám konečně fresh, jo. Normálně vyrostly mi vlasy. Ježiš, ty vypadáš třeba nejvíc creepy, ty vole, s tím stínem. Jo, celou pizzu dáme. Kolik už jsme jich sežrali, ty vole. Buster, tak dáme double deluxe ještě. Tam je dip, takže... Kámo, já bleju v pozadí. Výborný. Ryder, not this again. It ain't me, fool. Oh shit, run. Base, ty vole, pizza delivery týpek versus sráči z hoodu. Dobrý, brokovni si ale chci, dík. Tady si vyfotíme toho sráče. Já jsem si tam dával, ty vole, 10 pic v řadě. A ty to prostě musíš celý zrujnovat, celý můj oběd. A odemklo se nám tetování. Já myslím, že jako je jasný, pro co teďka jdeme. Tak, jdu si připomenout, co tady máme za skav tetování. No, tady máme všechny ty části, no jasně. Rip, to není dostatečně gangsta, to nechci. Left arm, gun, jo, jo, přesně tak. To zní jako Amerika, to bylo rychlý, ty vole, miložně speedrunner, any percent. Afrika, to potřebuju. Kamo, Grove Street, Los Santos, nebo AKčko, to je docela, kamo, tohle je docela těžký rozhodnutí. Ale asi si dáme Grove Street. Purchase Grove Street tattoo, počkej, za to je achievement, já prostě vím, co je dobrý, ty vole. Kulka nebo Uzina, já myslím, okay, že jako to je jasný. Tak ještě pravá koza, teď si můžeme dát Los Santos, pojď. Tak na břicho, zase Grove Street. Díka nebo anděle, swagger anděle, dáme swagger. Nice, teďka jsme konečně z hoodu. OK, všechny ty paterny má dokonce i tady na zdi, ty jo. Proč ty obrázky jsou tak stlačený do sebe, ty vole, ty vyloženě museli udělat kompresy toho obrázku a nedošlo jim, že prostě, že to rozlišení nesedí, tak tady to je úplně stažený. Dobrý design, ty vole, mobilní vývojáři.